Vážení a milí přátelé, myslím si, že jste si možná pozorně v našich programech, které jsme vám rozdávali u vstupu, všimli, že program je sestaven převážně z děl českých autorů. Má to svůj důvod, pochopitelně. Ano, rok 2014 je rokem české hudby. Jedná se o mimořádnou kulturní událost, která od svého založení v roce 1924, kdy se oslavovalo výročí Bedřicha Smetany, každých 10 let připomíná významná výročí osobností české hudby. A dole počtu zakončených 4 spadají shodou okolností jubilea a výročí řady významných tvůrců a umělců, například právě zmiňovaného Bedřicha Smetany, Antonína Dvořáka, Josefa Suka, Leoše Janáčka a mnoho dalších. Pozornost si nicméně nesoustředňuje zdaleka jen na tyto zmiňované hudebníky, ale je zaměřena na podporu a reflexi české hudby jako takové. A tímto naším programem se i Základní umělecká škola v Třeboni přidala ke krásné celonárodní akci, která se opakuje jednou za 10 let, k roku české hudby. A nyní si již poslechněte Marušku Pelouchovou, která zahraje na klavír skladbu Českou pastoralu od Václava Trojana. Ze třídy paní Márie Miklošové ze Sudola nad Lužnicí. Nyní nastává čas na první změnu, kterou už jsem avizovala v úvodu našeho koncertu. Nevystoupí Silvie Sedlecká a nezaspívá píseň Gloria, ale místo ní, aby jsme nepřišli o zpěv, vystoupí žačky Linda Havránková ze 7. ročníku a Alžběta Prášilová ze 4. ročníku ze třídy paní učitelky magistry umění Stanislavy Blažíčkové a v komorním zpěvu vám zaspívají Možnost od Antonína Dvořáka. Na klavír je bude doprovázet Ivana Sedlecká. Thank you.
Já bych zde rád přivítal sourozence Šándlovy, rovněž od paní učitelky Miklošové Márie ze Subla nad Lužnicí a budou hrát Emila Hradeckého v rytmu samby. Další změnou, bohužel nevystoupí Silvie Sedlecká, protože je nějaká indisponovaná, je to škoda, mohli ti, kteří jste ji viděli na Družnicí, tak myslím, že uznáte, že to je velká škoda. A k ní bych chtěl sdělit jenom, že za minulý rok byla navržena naší školou na talent Jihočeského kraje v oblasti umění a byla velmi úspěšná v této soutěži, takže snad příště na dalších koncertech nám zaspívá. A teď už můžeme přivítat pomalu kytarový soubor od paní učitelky Jitky Bastlové. Jsou to žačky Eliška Grulichová. Já jsem předběhl teďka. Eliška Grulichová. Michaela Beníšková. Romana Čadová.
a Veronika Závišová. Já si pak tuhle tu židli odnesu, jo, to mi nechte, až půjdu zpátky. A teďka bych rád přivítal žáky Anežku Písaříkovou a Karla Pechu, kteří zahrají Antonína Dvořáka, legendu B. Dur a jsou ze třídy paní bakalářky umění Martiny Krauzové. Thank you.
Já jdu s dalším příspěvkem. Jelikož se nacházíme v období adventu, tak nám přišlo vhodné, aby jsme našim malým broučkům, kteří jsou tady s námi, připomněli, co ten advent vlastně je. Ano, advent z latinského adventus, příchod, je začátek liturgického roku, období čtyř neděl před Vánocemi. Je to doba radostného očekávání příchodu Spasitele, duchovní přípravy na Vánoce, doba rozjímání a dobročinnosti. Tradičním symbolem adventu je adventní věnec, který má v různých oblastech různou podobu. V České republice, v katolické zemi, nejčastěji se čtyřmi svíčkami, z nich tři jsou fialové nebo modré a jedna růžová. Fialová modrá barva symbolizuje pokání, stišení a čekání. Na první adventní neděli zapalujeme první fialovou svíci, takzvanou betlémskou. Na svíci proroku. Tato svíčka je památkou na proroky, kteří předpověděli narození Ježíše Krista. Na tu druhou adventní neděli zapalíme druhou fialovou svíčku, takzvanou betlémskou, která reprezentuje lásku a představuje Ježíšovy jesličky. Ano, a na třetí adventní neděli zapalujeme růžovou svíci, takzvanou pastýřskou, která vyjadřuje radost toho, že postní období je téměř u konce a adventní období získává slavnostnější ráz. Na tou poslední svící, kterou zapalujeme, tu nazýváme andělskou, která představuje mír a pokoj. Čtvrtá adventní neděle může připadnout na Štědrý den. Konec adventu pak představuje západ slunce Štědrého večera. A my se nyní podíváme na žačky z tanečního oddělení ze třídy Vladimíry Strnadlové, které nám zatančí v lese. Hudba Leoše Janáčka. Nadějného mladého akordeonistu Martina Šumce,
který nám zahraje místo avizovaných částí dvou v programu, co máte u sebe, tři části z invence pro akordeon. Budou to části Allegro, Commodo a Allegro. Thank you.
teďka jsme vám předvedli, jak je to umění těžké. Ve třech lidech nám to dalo zabrat patřičně. No a protože se nám blíží konec roku 2014, tak nám dovolte, aby jsme malinko zrekapitulovali to, co se naší škole podařilo a kde dětičky zazářily. Ano, první polovina roku byla ve znamení soutěží. Krásná umístění z národních, ale i mezinárodních soutěží získali žáci klavírního oddělení, akordeonisté, kytaristé, zpěváci. V národní soutěži se výtečně umístili také žáci výtvarného oboru. No dále naši vybraní žáci zde v Třeboňském divadle byli v rámci Třeboňských nocturen už řádku let, vystupují na začátku července, ještě jim nedáváme čas, děkujeme jim za to, rodičům, že i žáčkům, že i obrázinách jsou ochotni pro reprezentaci školy udělat opravdu mnoho, tak vystupují na právě zmiňovaných třeboňských nocturnech na pódium mladých a v srpnu se na naší škole již po druhé pod záštitou paní starostky, abych si to si neodpustím, konali mistrovské kurzy Třeboňská lidní setkávání. Vydařila se také rekonstrukce prostor tanečního sálu na naší pobočce Besedě a z jedné třídy na hlavní budově v Hradební 24 se nám podařilo vytvořit dvě třídy a vyřešili jsme tím málo, ale alespoň trochu neustálý boj s prostorem pro výuku. V sále naší základní umělecké školy v Hradební 24 jsme instalovali nahrávací studio, jež díky grantu Jihočeského kraje bude sloužit našim žákům pro další snímání jejich krásných ikonů. Ve vestibulu hlavní budovy ZUŠ je vytvořena z prací žáků výtvarného oddělení galerie v Hradebnu. Škola má také nový design webových stránek, tak je nezapomeňte navštívit, ale nyní bych již ráda uvedla další číslo. Uslyšíme Vánoce od Bohuslava Martinů v podání Pavla Mráčka z třídy paní Marušky Miklošové. Thank you.
Thank you.
A nyní bych chtěl přivítat a pozvat všechny, kteří chtějí, aby za náma přišli na pódium. Žáčci a můžou to být jejich rodiče nebo příbuzní. Tak pojďte. Je tam zavřeno zatím. Tak nemají strach. Co je čeká, oni to teď už neví. A my, jak už je naším zvykem, druhým rokem budeme mít společnou jednu píseň, kterou se s vámi rozloučíme. Ano, vzpomeňme na loňské miniturné, kdy jsme si společně zaspívali zde v divadle Půlnoční Václava Nackáře, anebo na výchovný koncert, kde jsme spolu s manželi Vančurovými zpívali píseň Muzika. A nyní nebylo lehké vymyslet, jakou krásnou písní a tak trochu také vánočně laděnou bychom mohli uzavřít letošní miniturné. Volba nakonec padla na Haleluja Leonarda Cohena, které bylo v několika verzích přetextováno i do českého jazyka. Jedna varianta je známá v podání Jakuba Smolíka, Lucie Bílá zpívá Cohenův nápěv pod názvem Desatero, ale pro dnešní večer, pro tento předvánoční čas, se nejvíc hodí verze naspívaná hudební skupinou Nezmary. Autorem textu je Pavel Zajíc. Vy celý text máte vzadu na vašich programech a kdybyste náhodou neviděli, tak ho můžete vidět i zde na projekci za náma. Thank you.